Ivan Aleš brácha, Ráj. Bylo časné ráno, 1. máj. Golfův ráj byl golfu čas. Jaroušův zval ku startu hlas, kdy skor karty rozdal zas. O pravidlech šeptal, jak tichý mech. Kvetoucí kaštán slyšel ten vzdech, když zaduněl drive a v autu je to pech. Vys, myhla se rána, lesa kraje. Daleko vlevo, hlavy tam vychnuté. Tam hrozný vůk, bílý míčem let. Oko má Aleš dál napnuté. Slzu teď rychle utírá, rukou si zraky zaspírá. V hlavě mu všechno je dobře. Příště drž hlavu, vole, toť celkem vše. Kde za rybníkem strom 7. jamku kryje, tam zdá se Miloš těžkou ránu připravuje. Pečlivě zvažuje, správnou hůl vybírá, hrát chytře či riskovat, toho teď zajímá. Strom statný je však velmi blízko. Rána vypovedená měla letět hodně nízko. A on už řadu holí polámal, velmi je levně pak prodával. Nuž, je to ale bojovník přec. A že na to má, jest jasná věc. Pod dubem sehnul, švihá naplno. Hůl láme se jak suché poleno. A Milda odraženým míčem sražen. Borci z flajtu pro pomoc je v krvi tažen. Hrubou na hočí učí osmeje půl. Vínečko teče, plný je stůl. Nik už golf teď nehraje, jen opilý zpěv zní do kraje. Tam Tonda na plastový složen stůl hlavu o ruce opírá. Na polosedě a kleče půl hloub myšlenek se zabírá. Několik pivek, whisky, pinty, půl dobře je, že pevný základ má ten stůl. Kdybych snad mohl nyní znovu hrát, nešlo by jinak, než 2 pod pár to dát. Je pozdní večer, 1. máj. Golfův ráj je zúčtování čas. K pokladně zve Jaroušův hlas. Jirko, Aleši, Miloši, je třeba domů vrátit se zas. No nejdřív uhradit ten vinný háj. Umlkly hlasy, na tvářích stín, toč opravdu konec, hrozný to splín. To je fakt všechno.